projekt výzkumného vývojového centra jsme připravovali celkem 2 roky. Vynaložili jsme poměrně značné úsilí k jeho přípravě. Jistě budete se mnou souhlasit, že zákonodárci potřebují reflexi z praxí, ať je to samotně účinnost zákona, anebo samozřejmě odborný posudek, výzkumná zpráva, analýza a podobně. Já chci závěrem popřát Centru právního výzkumu hodně úspěchu a věřím, že budu moci být ku pomoci této Centru právního výzkumu i nadále. We start in the early 70s already, more than 35, less than 40 years ago. How happened the accident and what was the consequence of the accident? Je to velmi významné centrum výzkumu v dopravě. Doprava je, respektive automobilový průmysl je páteří českého průmyslu. Z části však se jedná o jednoduché montovny a jsem proto rád, že tento projekt a další podobné projekty, které jsou zaměřeny na automobilový výzkum, případně výzkum dopravních staveb, dostává Českou republiku do toho sektoru s vyšší přidanou hodnotou a umožňuje vlastně ten přechod od montoven, které se domníváme, že budou postupně končit v České republice, k tomu sektoru k inteligentní ekonomice, řekněme. Já věřím, že tento projekt bude efektivní, že se nebude jednat o v uvozovkách výstavbu jen kancelářské budovy, ale považuji za velmi zásadní, že zde půjdou investice do technologií, pevně doufám, a že samozřejmě považuji za velmi důležité i to, že zkoncentrujeme řadu pracovišť CDV na jedno místo, že zefektivizujeme i z hlediska té logistiky práci této významné instituce, ale že právě to, že budeme investovat v rámci VaVpI a v rámci konkurenceschopnosti do těch konkrétních projektů, do konkrétních technologií je velmi, velmi žádoucí. Noch viel mehr, dass wir heute eine... Jsem velmi rád, že jsem se dneska mohl zúčastnit podpisu tady této důležité dohody memoranda o vzájemné spolupráci. Protože my vítáme každou takovou aktivitu, která uvědomuje si a přispívá k tomu dílu spoluodpovědnosti a působení při bezpečnosti silničního provozu. Já jsem přesvědčen, že tento projekt je nesmírně smysluplný a nám jako Policii České republiky velmi, velmi pomůže. Nerozumí, pánové, nerozumí.